únoru Laura dostala od sportovního klubu Ares, se kterým má jednorázovou hráčskou smlouvu, smluvní pokutu ve výši 50 000. Pro porušení dohodnutého tréninkového plánu. Takže my si tady dáme, že únor dostal pokutu 50 000. V srpnu se dohodli na zápočtu s pohledávkou, kterou ona má z podnikání, ve výši 40 000. Takže ona měla pohledávku za tím stejným klubem 40 000, oni ji měli zaplatit. Došlo k zápočtu v roce 2024 a zbytek, to znamená těch 10 000, protože ona si započetla tu pohledávku, 10 000 doplatila. No a co to pro nás znamená? No takže otázkou zase je, bavili jsme se dneska o tom už, pokuta, smluvní pokuta 24 ZI. No, pojď. Takže 24 ZI. Jsme k tomu povinni, můžeme teda považovat za daňově účinný výdaj. Kde máme ZIčko, ZE, FG, HI, smluvní pokuty, vidíte, máme to omezené, máme to tam, to znamená výdajem bude 50 000 v paragrafu 7, to máme jasno, ona dostala uhrazenou pohledávku 40 000, to znamená, bereme to jako příjem, těch 40 000 tím zápočtem, to znamená, ona dostala 40 000, zároveň vydala těch 40 000, proto můžeme dát ten výdaj, a zároveň vydala i těch 10, takže to zaplatila. To znamená, my máme příjem 40 000, výdaj 50 000. Se podíváme, jestli to máme stejně. A teď už nevím, u kterého tady. No a samozřejmě ještě si tady spočítáme teda ten paušální výdaj. No ale k tomu příjmu došlo kdy? My jsme sice započítávali. Příjmu došlo kdy? Když byl zápočet. A zápočet udělala v srpnu. A v srpnu už měla oprávnění, což znamená, že ten paušální výdaj je 60%. Takže měla příjem 40 x 0,6 a máme 24 000 by byl ten paušální výdaj. Takže příjmem to bylo až v tom srpnu, úhradou, sice to nebyla vlastně úhrada, jako že by dostala peníze, ale došlo k tomu díky tomu zápočtu, to znamená, můžeme použít těch 60%, protože ona už měla od července to oprávnění.